každej z vás, kdo s láskou potíž má, ať více nezoufá. Já mám tu totiž věc, jo, a ta věc je tu ze vzácnej spis, na lásku recepis, to je... Mám sešit plnej rad, čím pohledně rozpoukat, jo, jak se prostě stát Don Juanem. Můj sešit zvážení, váš osud promění, pár lekcí stačí na to lásky umění. Každej z vás, kdo v hoři nechce žít, ať ráčí přistoupit a koupit si tu věc. To není hec, že získá pod cenou zpět lásku zhrzenou, to ne. Plnej rad, čím oheň rozpoukat, jo, jak se prostě stát Don Juanem. Já taky podle něj sám navlít jeden vtrej, pár lekcí stačilo a už jsem žel.